blíží se středa a tak je třeba... To je zvuk, z kterého vaculíka může jebnout. Řádná porce testů a recenzí. Má to víc koní než kilo, takže v tomhletom směru je ta motorka naprosto jedinečná. A když to říká Kamil, tak je to na mou duši pravda. Traktoristy budeme pořád potřebovat. Někdo musí ten počítač hlídat, aby to počítač nezvoral. Premiérové díly světa motorů. Každou středu ve 20:30 na Nova Action.